Prosím. No, dobrý den. Dobrý den. Já bych si chtěl koupit toho psa. Vy jste mi volal dneska, že jo? Dneska ne. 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 Jsem vám volal zítra. Vy jste mi volal zítra? Ne, pardon, vlastně, já jsem vám ještě nevolal. To tak pletu, ke mně mluví babička. No a kolik by ten pes měl stát? Kolik jste ochotný za něj dát? Máte trošku představu? No tak... nevím. Můžu se zeptat, kde by ten pejsek byl? V guláši? V Hrnci. Na talíře. Jste tam? Vole, jo? Naschledanou.